Dráha číslo 2, Jihlavský plavecký klub Axis, Natálie Kráčmarová, Tereza Horáková, Míša Dvořáková, Kristýna Davidová. Dráha číslo 3, Kometa Brno A, Anna Formánková, Monče Štěpánová, Kateřina Bolfová a Káťa Kalášková. Dráha číslo 4, Slavia VŠ Plzeň A, Eva Huclová, Adela Lukešová, Aneta Kosovudová a Denisa Škardová. Dráha číslo 5, KPS Ostrava, Petra Gebauerová, Tereza Kanelčová, Tereza Závadová a na 50 se znakem Osetinu čtvrtá, Míša Petrová. Na dráze číslo 6, TJ Bohemians Praha, Kristýna Horská, Kája Marešová, Anička Kolářová a Andrea Štěchová. Na sedmičce, domácí městský plavecký klub Ústí nad Labem, Tereza Kořánová, Kateřina Kašková, Jana Riglová a Karolina Špičková. A na osmičce se představí Kometa Brno B, Anna Kluková, Zuzana Černecká, Barbora Rašticová a Dominika Dolníčková. Čas z první rozplavby 4:40,3. Favoritky nutno hledat v drahách 4 a 5, zejména KPS Ostrava je doslova hegemonem všech štafet na úrovni žáků, ani tak ne, ale v dorostu a hlavně v dospělé kategorii holky nebo ženy z KPS Ostrava vyhrávají prakticky všechny štafety. Pro mě ale bude černým koněm tohoto finále štafeta na dráze číslo 6, to je Bohemians Praha, kde jsou naprosto famózní děvčata. Je pravda, že Anna Kolářová na tom motýlkářském úseku je schopná té štafetě výrazným způsobem pomoct. Kristýna Horská, znakový úsek na začátku, také je schopna zvládnout velmi dobře. Tuhle chvíli v čele štafeta KPS Ostrava na dráze číslo 5 podle očekávání, kde rozjíždí Petra Gebauerová. Petra dokázala už historicky zaplavat pod 1.05, tuším 1.04.80 je její osobní rekord. Předávat první, ale bude štafeta na dráze číslo 6. Bohemians Praha 1.06.90 a Kristýna Horská. Davide, je vidět, že jsem jako odborníka angažoval toho správného člověka. Jako Karolina Marešová, je důležité, jak ona zvládne svůj prsavský úsek. Jako třetí předávala štafeta Motorletu Praha, která plene na únikové první dráze. Uvidíme, jak se Markéta Kocová popere s prsovým úsekem. Tak teď už ale v čele KPS Ostrava, Tereza Kanalošová, velká favoritka individuálních závodů na 100 a 200 metrů prsa, kde ona bude bojovat o vítězství s Editou Chrápavou. Takže Tereza podle očekávání i po tom druhém úseku dostává štafetu KPS Ostrava na dílčí první místo, ale teď bude hodně důležitý motýlkový úsek, kde proti Aničce Kolářové nasazuje Ostrava Terezu Závadovou. Tak 2:10 je to moc pro Aničku? Je to dost. Terka Závadová má hodně dobrého motýla, protože plave i polohové závody. No ale Anička se do toho pustila ve velkém stylu a už na v podstatě polovině svého úseku jde do čela, ale velmi dramaticky. No tak to pokud vydrží, tak Anička předvádí naprosto famózního motýlka. Bohemka vede 2,5 vteřiny hned během první padesátky. Na závěrečném úseku za Bohemku poplave Andrea Štěchová, za KPS Ostrava Míša Petrová.
Na třetí místo se zatím probojovala štafeta Jihlavského plaveckého klubu Axis, kde motýlový úsek plave Míša Dvořáková a finišovat bude Kristýna Davidová, ale bude to ještě velký boj. Jo, přátelé, takže obrovský respekt k tomu, co předvedla Anička Kolářová na svém motýlkářském úseku, protože stáhla 2 vteřiny a ještě přivezla 3 vteřiny náskok. Míša Petrová, to je velikánský sousto, který musí sníst proti Míše, proti Andreje Štěchové, ale není to nemožná věc, protože Míša Petrová už letos zaplavala královou stovku pod 59. Míša Petrová je naprosto famózní kraulařka a ona ty závěry štafet umí. A vidíme, že se už dotahuje na Andreju Štěchovou a bude to velký souboj. Takže to samé, co se dá říci o Aničce Kolářové, tak to předvádí Míša Petrová teď na tom závěrečném královém úseku a teď už v tuhle chvíli je štafeta Bohemians Praha až na 2. místě. KPS Ostrava a famózní závěr Michaely Petrové. No, měl jsem trochu strach, aby Bobo nepřepálila tu úvodní 50, ale nestalo se tak. KPS Ostrava vítězí, zlatá medaile KPS Ostrava, 2. místo Bohemka a na 3. místě na 2. dráze Jihlavský plavecký klub. Časy 4:28.83, 4:30.49, té předchozí rozplavě jsme plavali na úrovni 4:40, takže platí pořadí, které teď vidíte na světelné tabuli. Blahopřejeme, dobře, dobře, Ostraváci.